Ahoj lidi, vítám vás u mého prvního dílu ze serveru Crazycraft a můžeme začít s eventem. Sakra. Dobře, tak jsme dobře nezačali. Takže dáme zase warp event. Super. Takže než já se to naučím ještě. Ty, tak co je s tím? Hop, hop. Dobře, já. Tady to bude docela... Co? Super. Jo, warp event. Hej, ty tady seš taky? Máme kecej, kamaráde. Tak jdi. Necháš to na mě? Ha? Hej, ty blbec, to do mě strčil. Budeš dlouho? Dobře. Super. Jo, tak. Dál. Please něco. Tak jo. Lock, super, už to jsem byl lepší, jo. Super. Dobře. Když já teď to přeskáču, tak si snad musím něco vyzkoušet, protože než... Lock. Rozjeď se, Minecrafte. Jo, super. Takže... Zajímavý. Haja. Super, tak to jsme teda vyřešili. Jestli vás tady to už nebaví, tak si to video vypněte, šup, pryč. A jestli... Problemos, tak... No vidíš, tak ty máš GM, ale jsi borec, machruješ tady na mě, jo? Machruj, kamaráde. Machruj, protože já budu machrovat za chvilku taky. Ty, já jsem blbec. Super. Jestli se vám zdá, že jsem blbec, tak to vypněte to video a běžte prostě pryč. Super, takže jste přečtení pravidla. Máme přečtený. Super. Co to bylo? Hej. Co to bylo zase? Super, můžeme teda zase začít. Když nějaký pečko vám dám do popisu, je to 1.5.2, takže se nedivte. Já vím, proto to taky hraju na... Ne. Tak dobře, teďka už vážně naposledy. Už na to nemám nervy. Hop. No, nepadej. Hop. Co to je? To je nějaký duch nebo co, že mi tady pořád strká do té lávy. Lock, always. Juhu. Tak, super. Hop. Teďka to musím dát. Hoj. Jo. Super. Hop. Super. Hop. Super. Hop. Super. Ne. Ne. Proto nemám rád parkour. Proč na každém serveru musí být zrovna parkour eventy? Hop. Hop. Ne, proč? Miloval jsem to. Super. Lagis. Rozběhni. Jo, super. Hop. Ne. Hop. Roj. Super. Úplně teď to nesnáším, já se musím dát set home, tyjo. Oj. Hop. Já to mám vážně rád. Vážně, strašně moc vážně. Super. Lop. Co jsi do toho skoro vůbec nespadl? No, zabij se, blbečku. Hop, dobrý. Hop. Ne. Klídek, kamaráde. Hop. Ne, proč já?
Tady to bude tak asi tak hodinový video. Super. Oj, lak. Jo. Co to tak laguje? Řekněte mi to výrazně a hezky. Jo, super. Hojo! Ne, blbečku, neskákej. Tak jestli to teďka nedám, tak už vážně ukonču video a jdu renderovat, protože to už nemá smysl. Ještě dvakrát to zkusím. Dobře, tak už jenom jednou. Klak. Ježiš, proč já? Hop. Sup. Hop. Tak, tady se vám set home, doufám, že to pochopíte. Oh yeah, tak. Hop. A vidíte, proč to dělám to? Já jsem to pro vás tady to. Proto dám home. Co je jako? Hoj! Hojo! Dobrý. Takže... Home! Jo, jasně, jsem tady. Super. Hop! Ne, a proč to nedám? Řekněte mi, proč to nedám, řekněte mi důvod a já budu vážně vděčný. Super. Oh yeah. To bychom už mohli dát. Oh my god! Jo, jsem tady. Haja. Super. Cože to ještě má druhou část? Ne, on co je... Co to je? Jo, jasně. Hop. Ježiši, teď se díváte úplně na blbé. Na debilka. Juhu. A to mám jako tam skočit? OK. Hojo. Hoj. Ne, tak nic. Tak já to video teda ukončím a s eventem vážně už končím doopravdy, takže čau vás.